Svítá. Tak jako každé ráno za posledních 5 miliard let, i dnes vychází slunce. Zlatý kotouč zalévá zemi svými životodárnými paprsky. Pokud však pronikneme oslňující září, objevíme jeho pravou tvář. Je nestálá a proměnlivá. Bouřlivá a nespoutaná. Sluneční erupce mohou na Zemi způsobit chaos. Porozumět slunci znamená pochopit zákonitosti, které řídí náš vesmír. Kdybychom tyto cíly ovládli, získali bychom ohromnou energii. Energii hvězdy. Příběh slunce začal před 13 miliardami let velkým třeskem. Od okamžiku svého zrození se vesmír rozpíná rychlostí světla. Obsahuje stovky miliard galaxií. Jednou z nich je i ta naše. Nachází se v ní 100 miliard hvězd a na okraji jednoho ze spirálních ramen svítí téměř neznatelná tečka. Je to nepříliš velká, nepříliš jasná, nevýrazná hvězda. Zblízka se ovšem jeví úplně jinak. Merkur a Venuše, planety obíhající Slunci nejblíže, jsou vystaveny obrovskému žáru. S rostoucí vzdáleností však síla slunečních paprsků slábne a převládá chlad nekonečného prostoru. Na okrajích sluneční soustavy panuje krutý mráz. Ale kdesi uprostřed se pohybuje naše zázračná planeta. Není tu ani příliš horko, ani příliš velká zima, je tu zkrátka tak akorát. Veškerý život na Zemi vděčí za svou existenci Slunci. Právě ono dodává energii všem přírodním systémům, rostlinám i živočichům. Bez této hvězdy by naše planeta byla jen mrtvou kamennou pustinou. Od úsvitu dějin lidé Slunce uctívali. Byli si dobře vědomi jeho síly. A odpradávna toužili porozumět jeho tajemství. Tyto památky nejsou pouhými chrámy. Sloužily jako kalendáře i jako jakési jednoduché observatoře. A některé fungují dodnes. Například na Orkneyských ostrovech při severovýchodním pobřeží Skotska. Letní dny tu bývají dlouhé a prosluněné. Ale v prosinci nastává dramatický zlom. Máme tady pěknou zimu. Je kolem 11. a ještě se úplně nerozednělo. Od Atlantiku hodně fouká. Vítr je studený a vlhký, což je pro tuto roční dobu typické. Navzdory chladnému podnebí zde před téměř 5000 lety vzkvétala prehistorická civilizace. Její stopy naleznete dodnes. O lidech, kteří tady tehdy žili, máme jen kusé znalosti. Ale z toho, co po nich zbylo, je zřejmé, že slunce hrálo v jejich životech významnou roli. Hrobka Meis Hau je o 1000 let starší než egyptské pyramidy a je úžasným dokladem úrovně architektury doby kamenné. Před vstupem do Meis Hau se musíte pořádně sehnout a přikrčit. Úzká a dlouhá chodbička, která jakoby neměla konce, stále mírně stoupá.
A potom, když projdete dalším otvorem, se najednou prostor otevře a vy se ocitnete v prostorné hale. Jde patrně o nejrozměrnější uzavřenou stavbu, jakou v době neolitu místní obyvatelé postavili. Během vykopávek v 19. století se na hliněné podlaze našly úlomky lidských kostí. Můžeme se tedy domnívat, že jde pravděpodobně o pohřební komoru. Po většinu roku se celý prostor utápí v naprosté tmě. Za zimního slunovratu, tedy v nejkratším dni v roce, přijde překvapení. Paprsky zapadajícího slunce proniknou vstupní štolou a osvětlí interiér hrobky. Zajímavé je, že je to právě den, kdy je nejméně světla. Od toho okamžiku ho ale začíná opět pomalu přibývat a dny se prodlužují. Smyslem této stavby tak možná bylo symbolické oživení zesnulých předků v nejkratším dni v roce. Prostorová orientace Meis Hau prokazuje důkladné znalosti o pohybu slunečního kotouče po obloze. To byl první krok k poznání zářící hvězdy a vlivu, který má na náš život. Abychom poodhalili další tajemství, museli jsme se vydat nejen do vzdálených hlubin vesmíru, ale i do nitra atomů. Při každém bližším pohledu nás čekala další překvapení. Naši dávní předkové vzhlíželi na nebeské těleso s úctou a pokorou. Po obloze putoval v pravidelných cyklech, nikdy se nespozdil a bylo stále stejné. Po staletích bádání však již dobře víme, že je to trochu jinak. Většina lidí považuje slunce za něco zcela samozřejmého, stálého a neměnného. Ve skutečnosti tomu tak ale není. Neustále se proměňuje. Pozorovat ho není vůbec nudné. Žije si vlastním životem. Moderní solární observatoře sluneční světlo zvětšují a filtrují, aby získali jasnější obraz naší nejbližší hvězdy. Toto je jeho pravá tvář. Bouří a pulzuje energií. Každou vteřinou se mění. Jeho povrch vře jako obrovská mísa horké kaše. Jednotlivé bubliny měří v průměru více než 1000 kilometrů. Teplota v jejich útrobách dosahuje 6000 stupňů Celsia. V takovém prostředí se vypařují skály. Slunce je obrovské. Milionkrát větší než naše zeměkoule. Při mohutných explozích uvolňuje energii odpovídající miliardě atomových bomb. To vše se odehrává na povrchu. Chceme-li však poznat, jak funguje, musíme se ponořit do nitra, kde se rodí jeho energie. Po staletí hledali badatelé způsob, jak prozkoumat pochody probíhající uvnitř slunce. Některé byly velmi složité, a jiné docela jednoduché. Nejprve bylo třeba stanovit jeho zářivý výkon. Sílu slunce si obzvlášť uvědomíme za horkého letního dne, jako například tady na pobřeží Mexického zálivu. Sluneční záření je ale jen vnějším projevem. Procesy, které se odehrávají v jeho jádru, se téměř vymykají našemu chápání.
Ale naštěstí ne úplně. Množství energie, kterou vydává, lze změřit jednoduchým způsobem. Jeden z nejdůmyslnějších pokusů provedl v 19. století astronom William Herschel. Napadlo ho, že by pozorováním tajícího bloku ledu mohl odvodit, kolik slunečního záření dopadá na Zemi. Na první pohled to nevypadá příliš vědecky, ale Herschel předpokládal, že by z času potřebného k rozpuštění ledu mohl vypočítat celkový výkon slunce. Jak vidíte, led téměř úplně roztál za 29 minut. Na základě podobného experimentu dokázal William Herschel určit základní vlastnosti slunce. Uvažoval takto. Slunce vyzařuje teplo všemi směry. Dokázalo by tedy rozpustit ledový krunýř ve tvaru koule o průměru 300 milionů kilometrů. Centimetr silný ledový plášť by objemem vydal na blok větší, než je naše planeta. K jeho rozpuštění za 30 minut by bylo třeba výkonu, který by se ve vatech vyjádřil číslem o 27 místech. Byl to překvapivě správný odhad. Od moderních satelitních měření se liší jen o několik procent. Je to téměř nepředstavitelný údaj. Energie, kterou slunce vydá za vteřinu, by uspokojila světové energetické nároky na milion let dopředu. Jsou to ohromující čísla. Základní otázkou ale je, jak k uvolňování energie dochází. Pro Herschla a jeho kolegy to bylo záhadou. A ještě o desítky let později se o tom vědci pouze dohadovali. Jedna ze starších hypotéz například předpokládala, že sluneční energie vzniká spalováním uhlí. Dneska to zní úsměvně, ale nezapomeňte, že v té době bylo uhlí důležitou energetickou surovinou. Kdyby ovšem bylo celé slunce tvořeno uhlím, mělo by to jeden háček. Vyhořelo by za několik tisíc let. Ale tehdy to viděli jinak. Žádný problém v tom nebyl. Všeobecně se totiž věřilo, že Země je opravdu stará pouze několik tisíc let. Teprve v polovině 19. století se objevila nová věda, která přinesla na stáří naší planety jiný pohled. Zkoumáním hluboko uložených hornin geologové zjistili, že Země je daleko starší, než se původně předpokládalo. Takže i slunce muselo sálat mnohem a mnohem déle. Linie jednotlivých vrstev v okolních skalách představují miliony let geologického vývoje. Na vrcholku Sacramento Peak nacházíme skameněliny staré 300 milionů let. Pod nimi se nalézá kilometr vrstev, které jsou ještě starší. Podle stáří hornin určili geologové, že Země vznikla před více než miliardou let. Ale astronomové odhadovali věk Slunce na pouhých 10 tisíc let. Bylo tedy zřejmé, že jeden z těchto vědeckých táborů se hluboce mýlí. Pátrání po zdroji energie, který by vydržel tak dlouho, trvalo téměř celé století. Odpověď nakonec vědcům poskytly síly, které drží pohromadě atomy a podstata samotné hmoty. Nejdřív ale musíme vědět, z čeho je slunce složeno. A to lze zjistit detailním rozborem jeho světla.
Po průchodu optickým hranolem se sluneční paprsky rozloží na barevné spektrum. Při bližším pohledu zjistíme, že jednotlivé barvy obsahují tmavší místa. Tyto čáry prozrazují přítomnost konkrétních chemických prvků. Chemické prvky pohlcují světlo o určité vlnové délce a všechny prvky, které jsou jak ve slunci, tak ve světle obsaženy, zanechávají svou stopu. Když dorazí světlo na Zemi, nese obraz kompletního chemického složení slunce. Když si spektrum zobrazíme třeba poskládáním jednotlivých barev za sebou, jsou ty tmavší oblasti zřetelně vidět. Klíčem k určení konkrétního množství prvků je šířka a intenzita jednotlivých čar. Chemické složení slunce se skrývá v tomto čárovém kódu. Tenké linky označují stopové množství kovů, jako jsou železo a hořčík. Tři široké a tmavé čáry však ukazují na přítomnost ohromného množství jednoho jediného prvku. Z 90% převládá vodík. Je to nejjednodušší a nejrozšířenější prvek ve vesmíru. Energie slunce musí souviset s tímto plynem. Zahledíte-li se na noční nebe, uvidíte obrovská mračna vodíku, vznášející se v mezihvězdném prostoru. Jsou to mlhoviny. Jejich rozměry mohou dosahovat i stovek světelných let. Ozářeny intenzivním světlem nově vzniklých hvězd patří mezi nejjasnější úkazy na obloze. Právě na ně zaměřují astronomové své dalekohledy, když chtějí studovat původ našeho slunce. There she is. Okay. So now let's recenter on her. Studiem různých mlhovin můžeme sestavit jednotlivé fáze zrodu hvězdy. Na počátku je chladný a tmavý oblak mezihvězdné hmoty, který čeká na podnět zvenčí. Tato seskupení jsou poměrně stabilní. Tisíce, v některých případech miliony let, se s nimi nic neděje. Zahájení procesu, z nichž vzejde nová hvězda, se musí určitým způsobem nastartovat. Takovým impulzem může být blízký výbuch supernovy, hvězdy na konci svého života. Explozí vznikne rázová vlna, která se šíří všemi směry a při nárazu na oblak v něm plyn stlačí. Stlačením se naruší rovnováha mračna a to se začne pozvolna smršťovat. Proces vzniku hvězdy je zahájen. Zvýšená gravitace přitahuje stále více vodíku. Tato fáze může trvat miliony let. Neustálým smršťováním narůstá teplota v jádru. Tyto zhluky ještě světlo nevyzařují, ale jejich chvíle brzy přijde. Nepřetržitě se zvětšují, začínají rotovat a vyvrhovat částice prachu a plynů, z nichž se utvoří planetární soustava. Přesně takovým způsobem se sformovala i naše sluneční soustava. Všechny planety v ní obíhají kolem centrální hvězdy v jedné rovině a stejným směrem. To je přímý důsledek toho, že sluneční soustava vznikla z rozsáhlého rotujícího disku.
Když už tu máme sluneční soustavu, nezbývá než novou hvězdu zažehnout. Jde o velmi rychlý a nevratný proces. V jádru se spustí termonukleární reakce. Během první fúze se uvolní obrovské množství energie, která osvětlí okolní prostor. Slunce se rozzáří během několika minut. Jde to neuvěřitelně rychle. S prvním zábleskem světla se hvězda proměňuje v továrnu na výrobu chemických prvků. Každý atom kolem nás se zrodil v nitru hvězdy a všechny pocházejí ze stejného základu. Vodík je nejjednodušším chemickým prvkem, tvořícím převážnou část hmoty ve vesmíru. Uvnitř slunce se protony vodíku slučují na jádra helia. Zní to velmi jednoduše, ale taková reakce může proběhnout pouze v extrémních podmínkách. Vodíková jádra mají kladný náboj a sama od sebe se nespojí. Aby se sloučila, je jim třeba pomoci. Vyžaduje to velmi vysokou teplotu a tlak, které urychlí jejich pohyb. Jedinou částí slunce, která je dostatečně žhavá a hustá, je jádro. Obsahuje více než polovinu hmoty celé hvězdy, přestože představuje jen 2% jejího celkového objemu. Při teplotě 15 milionů stupňů zde do sebe protony narážejí a spojují se. Jádro helia je o něco lehčí než součet hmoty 4 protonů, ze kterých se skládá. A z Einsteinovy teorie víme, že onen drobný váhový rozdíl má nesmírný význam. Energie je rovna hmotnosti vynásobené druhou mocninou rychlosti světla. Rychlost světla je velmi vysoká. Výsledkem je tedy ohromné množství energie a právě ta pohání naše slunce. Každou sekundu se přemění 5 milionů tun hmoty slunce v energii. Přestože spaluje vodík již 5 miliard let, stále mu ještě polovina zbývá. Světlo uvolněné v jádru musí urazit 700 tisíc kilometrů na povrch. A jde mu to stěžka. Nitrem slunce postupuje rychlostí menší než 1 milimetr za vteřinu. Než doputuje na povrch, může uplynout i 200 tisíc let. Za to cesta na Zemi mu zabere pouhých 8 minut. Takhle vypadá termonukleární fúze ze vzdálenosti 150 milionů kilometrů. A toto je pohled zblízka. Vodíková puma byla prvním pokusem člověka o stvoření slunce na Zemi. Balon plný vodíku stlačený do bodu, kdy uvolní svou energii. Ničivá síla by nicméně mohla nalézt mírové uplatnění a vyřešit problémy s nedostatkem energie současného světa. Řízená jaderná fúze je svatým grálem vědy už 50 let. Vodíková bomba jako první napodobila slunce. V roce 1958 oznámila Velká Británie, že dokáže tuto sílu vyprodukovat v laboratorních podmínkách a existuje tedy reálná šance nalézt neomezený zdroj energie. Bohužel tak jednoduše to nešlo. Stvořit hvězdu na Zemi se vědcům z Oxfordské laboratoře povedlo teprve nyní, po téměř 50 letech.
můžeme začít? Jsme připraveni. Jedna, čtyři, šest, pět, osm. Výboj za 85 sekund. Na první pohled nevidíme skoro nic. 300krát zpomalené záběry však odhalí, jak se zahřátím a stlačením plazmatu vytvoří nejextrémnější prostředí v naší sluneční soustavě. Plazma je jako zlobivé dítě. Má spoustu energie, ale nechce nás poslouchat. A naším úkolem je dosáhnout toho, aby se chovalo tak, jak chceme my. Ke sloučení částic je na Zemi třeba 10krát vyšší teploty, než jaká panuje ve slunečním jádru. Bombardováním plynu proudem urychlených neutronů se teplota zvýší na více než 100 milionů stupňů. Teprve pak dojde k jaderné fúzi, provázené uvolněním energie. Po letech pokusů o ovládnutí plazmatu vědci věří, že se jim už brzy podaří energii hvězd spoutat. Snažíme se zajistit levnou, čistou a prakticky nevyčerpatelnou zásobu elektřiny pro budoucí generace. Toto je pouze malé pokusné zařízení, které během několika vteřin spotřebuje více energie, než samo uvolní. Na nové generaci reaktorů se už ale pracuje. Po spuštění budou svým výkonem přesahovat příkon desetinásobně. Budou hvězdami na Zemi. Nebudou vyčerpávat přírodní zdroje ani produkovat nebezpečný odpad. Zní to skvěle, ale napodobit Slunce není jenom tak. Možná si budeme muset počkat dalších 50 let, než se velký sen o fúzní elektrárně uskuteční. Zatím si musíme vystačit s tím, co máme, a není to málo. I pouhé sluneční světlo nás dokáže potěšit a povzbudit. Mnozí lidé si spojují příjemné pocity s přítomností slunečního tepla. Výzkumy ovšem ukazují, že ve skutečnosti ovlivňuje naši dobrou náladu světlo. Slunce řídí naše vnitřní hodiny, od ranního probuzení až po večerní soumrak. Když máme nedostatek světla, náš biorytmus to výrazně naruší. Je klinicky ověřeno, že častější výskyt depresí v zimním období souvisí právě s nedostatkem slunečního svitu. Odborně se tento stav nazývá sezónní afektivní porucha. Jedná se o depresivní onemocnění, které se projevuje na sklonku podzimu a počátkem zimy. S příchodem jara obvykle úplně odeznívá. Někteří lidé pociťují během té doby značnou sklíčenost. U malé části z nich to může přejít do vážné deprese, která vyžaduje lékařskou péči. Toto je Rattenburg, malebné městečko v rakouských Alpách. Zlomyslností přírody do něj od listopadu do února slunce nezasvítí. Během zimních měsíců se totiž přes vrchol hory Rat nikdy nepřehoupne. Město leží v trvalém stínu, zatímco sousední vesnice se koupe ve slunečních paprscích.
V zimě tu bývá velmi chladno a navíc trvale zataženo. Dovedete si představit, jak tu mrzneme. Kdo si chce užít slunce, musí se přestěhovat za řeku. Tam je to mnohem příjemnější. Obyvatelé sužování mrazem a šerem se rozhodli konečně vnést do svého života trochu světla. Spásu by jim mohl přinést Helmar Zanger, odborník na osvětlovací soustavy, který se specializuje na přivádění přirozeného světla do uzavřených prostor. My lidé jsme celým svým založením závislí na přirozeném světle. Pokud jsme připraveni o sluneční svit, kvalita našich životů se zákonitě změní. Jak byste se cítili, kdybyste měli strávit týden v mlze? A jaké by to bylo na místě, kam slunce svítí? Mně osobně by se víc líbilo na sluníčku, to mi věřte. Řešení pro Rattenburg je docela prosté. Ukradnout část slunečního světla, které dopadá na druhou stranu údolí. Soustava obřích zrcadel ho odrazí k panelům umístěným na hradní věži. Tým pak osvítí zšeřelé ulice města a prozáří život jeho obyvatel. Hlavní přínos bude v tom, že alespoň fasády domů a části hlavní ulice budou jasně nasvíceny, takže lidé budou mít dojem, že na ně doopravdy svítí slunce. Zní to bláznivě, ale je to tak. Člověk je pro trochu světla schopen mimořádných činů. Ale slunce není jenom obrovská žárovka. Skrývá v sobě ještě další mocné síly. Některé se projevují jen několik minut, jiné celé roky. Trhají sluneční povrch na kusy. Jejich působení na pozemský život začínáme teprve zvolna objevovat. O jejich existenci však víme už celá staletí. Na slunci se totiž objevují skvrny. Sluneční skvrny jsou tmavé oblasti na jeho povrchu, velikostí srovnatelné s plochou země. Tady máme zrovna jednu. Bohužel dnes je vysoká oblačnost a fouká, takže se obraz chvěje. Kamery s vysokým rozlišením ale dokážou jejich strukturu detailně zaznamenat. Jádro skvrny, nazývané umbra, se jeví tmavé pouze v porovnání se svým okolím. I tak vyzařuje oslepující světlo. Skvrny nejsou nehybné. Tyto záběry ukazují svrašťující se okraje, které pulzují jako živé organismy. Pohyb slunečních skvrn studujeme už po 400 století, tedy od chvíle, kdy Galileo sestrojil první dalekohled a učinil zásadní objev o chování naší hvězdy. Překvapily ho tmavé tečky, které se hemžily na jejím povrchu. Po několika dnech sledování zjistil, že se všechny pohybují jedním směrem. Vyvodil z toho jasný závěr. Slunce rotuje, a to rychleji na rovníku než na pólech. Tento objev měl pro naše porozumění slunečním procesům zásadní vliv.
Už od časů Galilea se začaly vést záznamy o posunech slunečních skvrn a jejich proměnách. Někdy jsou jich stovky, jindy není vidět žádná. Po čase se začala vynořovat jistá pravidelnost. Z dlouhodobých pozorování vyplynulo, že skvrny přicházejí a odcházejí v 11letém cyklu. Ten začíná solárním minimem, kdy na slunci týdny až měsíce nespozorujete ani jednu. Pokračuje k solárnímu maximu, kdy se jich na povrchu objeví stovky a za dalších 6 let se vrátí zpět k minimu. Až donedávna nikdo netušil, čím se solární cyklus řídí, ani jak skvrny vznikají. Lidé však měli odjakživa podezření, že jizvy na slunečním povrchu ovlivňují život na Zemi. Nikdo ovšem nevěděl, jak a proč. Setkáváme se s neuvěřitelnými teoriemi. Prý s tím souvisejí třeba ceny obilí nebo kvalita kožešin. Naši webovou stránku pravidelně navštěvuje člověk, který podle rozložení slunečních skvrn předpovídá vývoj na burze a vždycky se hrozně rozčiluje, když se naše přehledy spozdí. Vliv slunečních skvrn se zatím potvrdil při sledování klimatu. Jeho nejvýraznější dopad byl objeven až poměrně nedávno, 300 let poté, co se udál. Postaral se o to astronom Robert Maunder, který v Královské observatoři v Greenwichi studoval historické záznamy o pohybu slunečních skvrn. Zaujali ho opravdu mimořádně. Zjistil, že ve druhé polovině 17. a na počátku 18. století se jejich počet snížil na pouhý zlomek dnešního stavu. Tento stav popsal jako Maunderovo minimum. V letech 1645 až 1715 sluneční skvrny téměř zmizely. Jakoby se motor pohánějící solární cyklus zastavil. A právě v této době se severní polokoule prokazatelně ochladila. Říká se tomu malá doba ledová. V celkovém pohledu nešlo o nijak významný pokles teplot, ale i stupeň či dva dolů měly poměrně dramatické následky. Rozšířil se ledový příkrov kolem pólu. V Grónsku zanikly kolonie vikingů a populace Islandu se snížila na polovinu. V samotné Británii se ochladilo natolik, že Temže pravidelně zamrzala. Z té doby jsou známé klasické malby zobrazující trhy na ledě. Počasí tehdy bylo o hodně drsnější než dnes. Na slunci muselo dojít ke změnám, které na Zemi způsobily ochlazení. Na solární výkon to ale žádný vliv nemělo. Slunce září bez ohledu na počet skvrn pořád stejně. Jejich tajemství musí být jinde. Abychom zjistili kde, potřebujeme se na ně podívat úplně jinak. Naše nejbližší hvězda nepřináší Zemi jen světlo a teplo. Na zemský povrch dopadá dost ultrafialových paprsků na to, aby nám pěkně spálili kůži. Ale je to jen pouhý zlomek toho, co slunce vyzařuje. Většinu odfiltruje atmosféra. Ta nám ovšem zároveň brání, abychom získali ucelenější obraz o našem slunci. Pokud ho chceme spatřit v plné kráse, musíme se vydat do vesmíru.
Odtud můžeme slunce pozorovat bez zábran. V ultrafialovém pásmu jsou sluneční skvrny jasně bílé. Rentgenové zobrazení vypadá ještě dramatičtěji. Ukazuje mohutné proudy tryskajících plynů. Ve viditelném světle pozorujeme jen sluneční povrch. Záběry v ultrafialovém a rentgenovém spektru ale odhalují vrstvy atmosféry o teplotě okolo milionu stupňů. Můžeme tak sledovat odlišnou tvář slunce, která se neustále mění. Tyto fantastické projevy sluneční aktivity byly objeveny v 70. letech minulého století astronauty na vesmírné stanici Skylab. Předtím nikdo nic podobného nespatřil. Od té doby byla do kosmu vypuštěna řada teleskopů, jejichž jediným úkolem je pozorování slunce. Jedním z nejvyužívanějších je sonda SOHO. Je umístěna 1,5 kilometru od naší planety v takzvaném libračním bodě, kde se gravitační síly slunce a Země vyrovnávají. Z této pozice má na naši hvězdu a její erupce nerušený výhled. Tato sonda zcela změnila náš pohled na slunce. Díky ní můžeme sledovat koronální výtrysky hmoty až do vzdálenosti 30 slunečních poloměrů. SOHO hraje klíčovou roli při zkoumání sluneční aktivity. Zakrytím slunečního disku se jako při zatmění odhalí korona a vynikne tak skutečný rozsah erupcí. Ze středu slunečních skvrn při nich vystřelují obří bubliny plazmatu, koronální výrony hmoty. Teplota ve slunečních erupcích dosahuje 10 milionů stupňů. Jde o horké, krátkodobé, ale dramatické změny. Během malé chvilky je při nich do vesmíru vržena masa hmoty o velikosti Mount Everestu. Ve fázi solárního minima se vyskytují pouze zřídka. Když ale jednou za 11 let solární cyklus vrcholí, předvádí slunce největší ohňostroj v naší soustavě. Heliofyzikové už nyní začínají chápat, co je příčinou těchto explozí. Nepůsobí je energie uvolněná při jaderné fúzi. Do hry vstupuje ještě jiná síla. Magnetismus. Slunce pokrývá složitá síť magnetických polí. Jejich mapa působí nápadně povědomně. Oblasti nejsilnějšího magnetického vlivu se totiž přesně shodují s pozicemi slunečních skvrn. Intenzita magnetického pole v nich roste až 10 000krát. V místech, která sledujeme, se hodnota magnetické indukce pohybuje někde mezi 1 000 až 3 000 jednotek. A u těchto magnetů je to 1 000 až 1 500 jednotek. Mají tedy zhruba stejně silné pole jako sluneční skvrny. Zásadním rozdílem je tu velikost. Celkové množství energie vázané v magnetickém poli slunce je nesmírné. Ale síla jeho magnetismu je stejná jako u hračky, kterou držím v ruce.
Sluneční skvrny jsou viditelným projevem magnetických polí tak silných, že brzdí uvolňování světla a tepla z nitra slunce. Vhodnou zobrazovací technikou si je můžeme dobře prohlédnout. Nad povrch se vzpínají magnetické siločáry. Tyto smyčkové protuberance tvoří plazma o teplotě milionu stupňů. Největší dosahují výšky 200 000 kilometrů a jsou plné nestabilní energie. Celkové množství energie obsažené ve smyčkových protuberancích je 10x vyšší než roční spotřeba elektřiny ve Spojených státech. Navíc se jedná o nepřetržitou aktivitu. Smyčky vznikají zakřivením základního magnetického pole Slunce. Protože Slunce na rovníku rotuje rychleji a táhne siločáry za sebou, ty se natahují a kroutí jako gumové pásky. S postupujícím solárním cyklem se deformují čím dál víc, až začnou vystupovat nad povrch. V období slunečního maxima je Slunce ovinuto siločarami napnutými k prasknutí. K erupci dochází, jakmile napětí přesáhne únosnou mez a smyčka praskne. Následkem je uvolnění obrovského množství energie zadržovaného magnetickým polem. Je to jako když natáhnete prak a pustíte gumu. Během krátké chvíle jsou do vesmíru velikou rychlostí vrženy miliardy tun plazmatu. A někdy zamíří rovnou k Zemi. Vzdálenost k nám erupce překonají za 2 dny. Většinu plazmatu sice odrazí magnetické pole naší planety, ale to se přitom zdeformuje a důsledky toho se projevují na Zemi. Říkáme tomu kosmické počasí. Některé jeho projevy vypadají kouzelně. Jedním z nich je polární záře, světelný úkaz vyvolaný nabitými částicemi ze slunečních erupcí, které pronikají do magnetosféry v oblasti pólů. Jakmile se dostanou do horních vrstev atmosféry, rozáří polární nebe. Na severní polokouli mohou být při velmi silné sluneční aktivitě tyto jevy pozorovány až v Athénách nebo na Kubě. Deformace magnetického pole Země má však také skryté účinky. Stěhovaví ptáci, využívající k navigaci magnetické pole, kvůli nim ztrácejí svůj orientační smysl. Poštovní holuby se nevracejí domů. Výrazně narůstá počet velryb, které uvíznou na Mělčině. Nejzávažnější je ovšem vliv, který má narušení magnetosféry na elektroniku. Nejsilnější sluneční bouře dokážou poškodit nebo zcela zničit umělé družice. Slunce má na nás větší vliv, než si mnohdy uvědomujeme. Magnetická energie uvolněná během erupcí třeba způsobuje praskání v mobilním telefonu nebo úplnou ztrátu signálu. Za to všechno může zvýšená sluneční činnost.
Na satelitní komunikaci stojí mobilní telefony, televize, letecká navigace či zbraňové naváděcí systémy. Ty všechny mohou pocítit dopad vesmírného počasí. Čím závislejší se stáváme na moderních technologiích, tím více pociťujeme následky sluneční aktivity. Některým projevům kosmického počasí však stále nerozumíme. Nikdo zatím nedokázal vysvětlit zřejmý vliv na zemské klima. Jak může zmizení slunečních skvrn způsobit dobu ledovou? Je také možné, že klimatické účinky nepatrných změn sluneční aktivity dnes překrylo globální oteplování. Teploty na Zemi rostou. Slunce však může překvapivě přispět k jejich snížení. Skleníkový efekt by se mohl zastavit. Indiáni obývající pouště amerického jihozápadu již před staletími pochopili nutnost žít v souladu se životním prostředím. Podívejte se na všechny ty přírodní katastrofy, požáry, výbuchy sopek, zemětřesení a tsunami. Země nám dává vědět, že je unavená a že bychom měli zpomalit. Na Stolové hoře uprostřed Arizony mimo dosah drátů elektrického vedení leží vesnice Old Oraibi. Nejstarší sídlo v Severní Americe. Indiáni kmene Hopi zde žijí už 1000 let v harmonii s přírodou. To ovšem neznamená, že by se museli obejít bez výmožeností moderní civilizace. Stačilo si uvědomit, kde se nachází nejbližší zdroj energie. Elektrickou spotřebu rodiny žijící pod jasným pouštím nebem pokryje několik solárních panelů. Každý den se modlíme ke slunci. Denně se mu svěřujeme se svými tužbami a ono nás odměňuje nejčistším zdrojem energie. Za hranicemi pouště to konečně začíná docházet i zbytku americké civilizace. Její požadavky jsou ovšem podstatně vyšší. Toto jsou Sterlingovy solární jednotky. S jejich pomocí by se dala odvrátit energetická krize, která hrozí americkému západu. Chceme mít klimatizaci, pracovat na počítačích a svítit ve dne v noci. Ale dochází nám elektřina. 150 milionů kilometrů od nás je zdroj života pro celou planetu. Až dosud jsme nebyli schopni jeho potenciál využít. Technika ale pokročila, takže dokážeme postavit efektivní systémy za přijatelnou cenu při velmi slušném výkonu. Jednotlivé paraboly sledují slunce putující po obloze. Světlo soustředují do ohniska, kde se přeměňuje v elektřinu. Oproti konkurenci jsou dvakrát účinnější. Jedna souprava dokáže zásobovat malou vesnici. A větší pole jednotek by stačilo pro celé město. Každé zařízení má výkon 25 kW. To je dost pro 10 domácností. Máme v plánu rozmístit jich 20 000. Při výkonu 500 MW by nahradili jednu tepelnou elektrárnu. Nedávno byla uzavřena smlouva o postavení první solární elektrárny. Zrcadla zabírající plochu 13 čtverečních kilometrů pouště budou elektřinou zásobovat město San Diego.
S postupem času a techniky by se podobné projekty mohly rozšířit i v jiných částech světa. Stanou se tak přímými nástupci kamenných monumentů ve Stonehenge a na Orkneyských ostrovech. Stejně jako před 5000 lety jsou výrazem naší potřeby porozumět slunci a využít jeho nezměrnou energii. Je klidné, čisté a mocné. Byl jsem vychován, abych ho ctil. Modlím se k němu, aby nás i nadále drželo při životě. Činilo tak po celé generace. Doufám, že tak tomu bude i v budoucnu. Slunce bude pravděpodobně zářit i na příští pokolení. Neopustí nás ani za miliardu let, pokud se toho lidstvo dožije. Ale stejně, jako se kdysi zrodilo, musí také jednoho dne zaniknout. Až k tomu dojde, zemře s ním i naše země. Zhruba za 5 miliard let spálí slunce všechen vodík. Pak se z něj stane červený obr. Jeho jádro se začne z nedostatku paliva smršťovat. Vyvine se v něm takové množství tepla, že se vnější vrstvy začnou rozpínat a smetou nejbližší planety. Pohltit mohou i Zemi. Osud naší planety bude spečetěn. Vražedně zářící slunce rozstaví vše na zemském povrchu. Pak najednou přestane hořet. Zbytky sluneční soustavy budou uvrženy do tmy. Sluneční jádro se zhroutí a v posledním záchvěvu života vyvane zbývající plyn do vesmíru. Nastane věčná tma. Příběh slunce a země se završí. Malá část vnějšího ramene mléčné dráhy bude jen o trochu tmavší. A v okolním vesmíru projdou stejným procesem miliardy malých, bezvýznamných hvězd, poblikávajících v nekonečném prostoru. České znění připravili Vladimír Brabec, Daniela Bartáková, Jan Wagner, Otakar Šprta, Antonín Vítek, Jan Slabý, Jiří Majksner, Zuzana Trimlová, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Milan Pér. Vyrobila Česká televize 2007.